zbraní show na Evropě 2 nás čeká zpátky do minulosti. No a to bude taková počta záchranářů. Tak to proč? No, oni měli o víkendu celkem napilno. Koukám tady, že mezi Plzní a Prahou řádila Supercela. Což je nějaký jako takový brutálnější vítr. Brutální kouře bych bylo víc. Padaly 3 cm troupy, bylo to hodně, nějaký vytopený doby, sklepy a bohužel i tenhle týden nebude.